Ahoj, jsem Štěpán Černý a jsem Fujifilm X fotografer. Věnuju se hlavně focení sportu a reportáže. Fotím nejvíc teda fotbal, pak fotím MMA pro Octagon nebo I Am Fighter a občas si fotím nějaké svoje projekty nebo nějakou reportáž jako svatby. Technika je pro mě celkem důležitá. Na druhou stranu nikdy jsem moc nebyl fotograf, který by koukal, aby měl všechno nejnovější, nejvyšší řady, nejdražší objektivy, nejdražší foťáky, abych měl full frame a tak dál. Prostě potřebuji mít techniku, která je spolehlivá, rychlá a který můžu věřit a která vyfotí to, co já chci fotit. Na Fujifilm jsem přešel někdy před nějakýma 5-6 lety. Je to menší, lehčí, hodně cestuju, všude se to vejde. Fujifilm je rychlá technika, je to spolehlivá technika, nikdy mě nezradila, takže jsem spokojený s Fujifilmem. Mezi ostatníma fotografama na fotbale jsem se na začátku necítil moc dobře. Všichni na mě koukali, co to mám za malý foťák, malý objektiv. Dneska už je to trošku jiný, protože samozřejmě fotím hodně XF 200, který už není úplně malinký, ale pořád je oproti konkurenci o dost menší. Takže občas se na mě někdo kouká, ale my už se s těma lidma, s těma fotografama zahraničníma i českýma relativně známe, takže jsou zvyklí na to, že já tam jako jediný s tím Fujifilmem fotím a nějak jsem si na to zvykl a nevadí mi to vůbec. Fujifilm technika mě hrozně baví, co se týče ovládání. Měl jsem možnost si zkusit teďka v posledních letech i jinou techniku, jiných značek, ale Fujifilm mě prostě bavilo, jak se ovládá, jak se s tím fotí. Prostě ten pocit z toho focení je naprosto skvělý. Na focení mě baví hrozně to, že to je síla toho okamžiku, který se prostě neopakuje. Nikdy. Konkrétně u mě v reportážní fotce to platí dvojnásob. Dobrýho fotografa dělá určitě to, aby měl záběry zajímavý a aby se odlišil od ostatních. Aby prostě byl poznatelný podle nějakého stylu, fotky, úpravy, čehokoliv jiného než nějaký dav fotografů. U mě je hodně známý, že mám ty fotky třeba tmavší, trošku si s těma barvama hraju a vyvím si nějaký styl úpravy. Takže ta cesta byla dlouhá, trvalo to celých těch 12 let, co fotím a furt se to vyvíjí v podstatě. Mám pár oblíbených fotek, jedna z nich je určitě Tomáš Rosický a Karel Brückner, což je fotbalový trenér a bývalý fotbalový kapitán české reprezentace, kdy on končil svoji kariéru zápasem na Letný, kde se sešli nějakýho kamarádi ze zahraničí, z Čech a hráli proti sobě. Karel Brückner trénoval ten zápas a vlastně na konci v dešti oni se loučili a objali se a prostě tam byla síla toho okamžiku, že jsou spolu naposled na hřišti. A dokonce vlastně tu fotku jsem nechal vytisknout na plátno a nechal jsem ji podepsat obouma těmahle aktérama a vydražila si pro dobročinný účely, takže tuhle fotku já mám určitě na paměti. Pak se mi vybavuje určitě fotka z Dakaru, kdy jsme fotili nad ránem projíždějící motorky a je to asi moje nejoblíbenější dakarská fotka, kdy vyjížděla motorka do kopce v písku, za ní byly skály, svítil sluníčko raní a ta fotka mě baví, protože prostě za tím závodníkem letí helikoptéra, jsou tam skály, je tam raní nízký sluníčko. Já vím, že jsem byl promrzlej, protože tam je nad ránem hrozná zima a těšil jsem se na snídani, kterou jsme si po motorkách dávali, takže tahle fotka mě z toho Dakaru utkvěla v paměti. Určitě mám rád fotku z MMA, kdy jsem v O2 aréně vyfotil Karla Vémolu, který vyhrál zápas proti Patriku Kinslovi a potom zápase si tam zařval sedíc v kleci a mně se to podařilo vyfotit v tu chvíli, kdy řval. A
ta fotka vyhrála sportovní portrét toho roku mezi sportovníma novinářema. Určitě mě najdete na webu blackart.cz nebo nejvíc asi na Instagramu blackart.cz, kde dávám i jak pracuji něco z backstage a pak samozřejmě výsledky své práce. Tak díky a čau.